večerní zábava, ten věneček a účel toho je opravdu, aby nikdo neseděl, aby všechny tanečnice byly na parketě, aby se pánové o ně starali a my jim tady nalejváme ty tekutiny. Tímto bychom vám tedy chtěli ještě jednou poděkovat za to, že jste sem přišli. Chtěl bych vás všechny pozvat za 14 dní 23. února do Dongle na náš tradiční masoplus, kde toho uvidíte o mnoho víc. Začínáme už ráno, trvá to celý den a vrcholí to právě tímto věnečkem, kdy začíná ta zábava. Chtěl bych se s vámi rozloučit, teď bude pokračovat soubor Dongle Band a děkujeme za pozornost.